úterý 4. prosince se v městské sportovní hale při 3. základní škole v Litomyšli uskutečnilo závěrečné a rozhodující utkání kvalifikace o postup na mistrovství Evropy žen ve stolním tenisu ve Francii. Utkání se střetla výkonnostně zcela vyrovnaná družstva České republiky a Španělska. Barvy Česka pod vedením německého trenéra Petra Angela hájili Hana Matelová, Dana Čechová a Karin Adámková. Družstvo ze Španělska pod trenérem Danielem Torresem vytvořili naturalizované hráčky Maria Xayo, Sofia Zhang-Xuan a Galia Dvorak. Po odlehčeně pojatém nástupu a následujících národních hymnách zpívaných žáky hostitelské litomyšlské školy proběhlo úvodní dramatické utkání. Ve skvělé atmosféře zaplněné sportovní haly k němu nastoupila aktuální česká jednička Hana Matelová proti Galii Dvorak. Naše reprezentantka dokázala své kvality a porazila zástupkyni španělských barev 3-1 na sety. V dalším utkání Dana Čechová nestačila španělské jedničce Marii Xayo a podlehla jejímu tlaku 1-3. Klíčovým zápasem pak byl následující souboj trojek, když Karin Adámková po nevyužitých 6 matchbolech za stavu 2-1 nakonec zvítězila až po pětisetové bitvě 3-2. Rozhodující bod, a tedy i postup na mistrovství Evropy, pak po dramatickém průběhu pro Česko získala Hana Matelová. V zápase týmových jedniček zdolala Marii Xayo 3-1. Vedení svazu stolního tenisu následně ústy předsedy Zbyňka Špačka vyjádřilo přání, aby se brzy v Litomyšli mohly odehrát další podobné akce.